Ne, repí, ne? Jo, jo, já jsem na psychotesty, jestli můžu prosit. Pojďte. Jasně, držte, já jsem si na nukle, tak. Tak jste poskytér, prosím vás, vaši ID kartu. Jo, já jsem si... Nebo řidičák, nebo něco, cokoliv. Nebo vy nadiktujte to jméno. Já mám to nadiktujte, nejednou, že já se omlouvám, já jsem... Někde jsem to, já mám řidičák, ta ID kartu jako vůbec jako nějak nemám někde, ale no. To je takový složitý příběh. Benjamin R.A.X. mé jméno. S tím, že teda já jsem tady kvůli psychotestům na letečák. Na letečák, dobře. No, je to tak, ale jako psychotestama na zbraň jsem prošel, tak já nevím, jak se to jako dělá, jestli třeba nestačí mu uhradit, nebo jestli jsou jiný psychotesty. Nějaký otázečky jsou trošku jiný. Jo, super, tak ale. Zeptám se hotovost, když tak bude, peníze celkově na zaplacení máte? Jasně, určitě. Jo, počítáte s tím, že stojí tenhle 300 tisíc? Počítám s tím. Dobře, v pořádku. Tak jestli jste připojeni, tak můžeme přijít k otázkám. Jasně, určitě, můžeme jít na to. Tak jo, jaký je váš postoj k riziku a jak se s ním vyrovnáváte? Já se živím tradingem převážně, takže můj postoj k riziku, už jsem se naučil s tím nějak jako pracovat. Protože ono to, v těch tradech to není úplně jednoduchý, občas se udržet, ale je potřeba na té psychice pracovat, tak když umíte psychiku tradingu, tak máte psychiku rizika docela pod palcem. Přijde mi, že už reaguju tak nějak klidně na výkyvy trhu a myslím si, že i tak jako v životě mě to tak nějak jako posunulo v tom, že jsem už takový voťukanější a už se z věcí nedělám moc těžkou hlavu a přemýšlím hlavně v klidu a s čistou hlavou. Jak často se dostáváte do situací, kdy musíte rychle rozhodovat a jednat? No tak, jelikož můj hlavní příjem je jako trading, tak v podstatě jako skoro i na denních bázích. V podstatě, tak když máte otevřenou nějakou pozici, občas se stane, že prostě potřeba rychle jednat, rychle to uzavřít, nebo naopak se naskytne nějaká skvělá příležitost a je naopak super něco zrovna otevřít, takže nějaký takový rychlejší situace mám prakticky denně a nějak to už ani nevnímám jako nějakou jako že je nějaký stres toho, že musím něco rychle prostě se to udělá, je to hotový a jednoduchý. Dobře. Jak se cítíte při řízení za nepříznivého počasí? Tak já už jsem něco nařízeno, nějak mě to nestresuje, jelikož vím, jak třeba zrovna jako auto ovládat, sám mám nějaký drifťáky a auta jsou kam moje druhá vášeň a mám rád ty motorky a tak a rád jezdím za každého počasí, takže mi to nějak těžkou hlavu extra nedělá. Já potřeba krát dbát o opatrnosti a počítat s tím, že prostě se může stát třeba nějaký nečekaný smyk nebo něco takového. Když to máte pod rukou, ten volant, tak se to dá. Jaký je váš postoj k pravidlům a předpisům? K pravidlům a předpisům? Tak záleží jak jde, samozřejmě. Aby byl upřímnej, někde když třeba je jako 30 na ulici, kde by být úplně nemusela, tak je pravda, že to je jako docela celko naprd, ale zase je potřeba ty pravidla nějak ctít a tak, jinak by bylo svět jako chaos. Takže potřeba to nějak dodržovat, no. Třeba ty dopravní předpisy a tak, to jako občas mi to hlava nebere upřímně, ale jinak veškerý ostatní pravidla a tak jako úplně v pohodě. Když to vymýšlí někdo, kdo má hlavě v pořádku, tak to je dobrý. Jak se cítíte, když se dostáváte do neznámého prostředí nebo situace? Jako, aby upřímně, to jsem jako dlouho nezažil, že bych se dostal do nějaký takový situace. Já třeba nemám ve svém rejstříku ani pokutu, to jste mohl vidět. A já ani nějak jako, nevím, jako nějak se mi nestalo, že by se mi stalo něco jako extra, co bych nečekal. Spíš tak jako jedu se na svojí vlně, jedu se ten svůj denní režim a když je něco jinak, tak je něco jinak. No, nějak mě to extra jako nestresuje, nebo tak, ale jakože by to bylo nějaký jiný prostředí, jakože já nevím, ne, kdyby se ocetl na ostrově, tak se mi fakt nestalo, takže asi těžko posoudit. Koukám, že jste byl párkrát rukojmý, nějaký trauma z toho? Vůbec ne.
Ale dopadlo to dobře všechno, štěstí. Jenom o pár tisíc peněženky jsem přišel, ale s mým zaměstnáním to je zpátky za pár minut, takže mě to nějak extra nepoznamenalo, samozřejmě není to příjemná věc, že jo, určitě, ale když zachováte klid a děláte to, co chce, a trošičku s ním pracujete na té psychice, že prostě se osnovíte třeba sklidně, když nějaký agresivnější nebo něco takového, tak se to dá. Jaké jsou vaše mechanismy pro zvládání a vyrovnávání se s překážkami a problémy? Asi nemám nějak jako extra nějaký jako mechanism, nebo těžko říct, jak si to z toho otázku jako vyložit. Jestli máte prostě třeba nějaký rituál, taky blbý slovo, prostě když jste v nějaký špatný situaci, nějaký stresový nebo takhle, tak prostě jestli se vždycky řídíte nějakou stejnou cestou, děláte to samý, nebo jak se uklidňujete vlastně? Jak se uklidňuju? Hele, tak většinou mi stačí třeba prostě, když to ta situace dovoluje, tak je třeba dobrý prostě už to jako počká, tak na chvíli se na pauzu prostě zajít si ven, trošičku se projít, nechat se to projít hlavou, popřemýšlet nad tím a pak se až třeba vrátit do té situace s čistou hlavou, rozhodnout nějak a tak. Kdyby taková situace nastala ve vzduchu, jak byste postupovala, protože tam byste asi ven úplně nemohl. U řízení to je jako trošku jiný. Jakože u řízení tam jde hlavně o to prostě vyvarovat se nějaký jako strážce. Když jako plácnu, že by se mi třeba že by mě třeba trefil blesk, jo, jako do letadla, ačkoliv víme, že to je prakticky nemožný. Dejme tomu, že mě třeba letadlo trefil blesk, všechno mi tam začalo pípat, tak je důležitý hlavně přemýšlet prostě s klidnou hlavou, jako hele, když víte, co která páka v tom letadle co dělá, tak víte, že prostě dá se to vždycky nějak doplachtit, vždycky se to dá nějak řešit, především tam jsou ty záchranné jako čluny a tak dále, takže je potřeba na to prostě myslet, nebejt ve stresu z té situace, myslet na to, hele, tak jsem v nějakém bodu a potřebuji se dostat do nějaké situace, která bude klidnější, jak se tam dostanu, že jo? A to je každá situace jiná. Všechno nejlepší, Bráško. Dobře, tak jo, mně to takhle stačí. Psychoterapeutickým testem typu D jste teda prošel, já vám to zapíšu do karty osoby. Perfektně, jako. Tak to bylo hráno. Tak, vypíšu vám elektronicky ta fakturu na 300 000 amerických dolarů. Jasně. A mimochodem musím se zeptat, náhodou nevíte, jaký je další proces toho, jak získat leteče? Pojete na aplikaci města, protože napíšete si e-mail FAAčku, že byste měl zájem. A jasně. Oni se vám pak ozvou, že prostě kdy se píšou písemné testy. A ty když splníte, tak potom max týden čekáte, než se vás ujme nějaký instruktor na praktické testy. A když to uděláte, tak to máte. Super, děkuji moc krát. S tím, že ta praktický testy nejsou nic těžkýho, maximálně nějaký test manevrovatelnosti nad sendy, vlastně, že budete chvíli letět pozadu nebo bokem, ale jinak samý normální věci. No tak super, paráda. Ano, super. V kartě osobě to máte teda zapsaný, já vám děkuji za váš čas a přeju vám hodně úspěchů. Já vám děkuji. S letečákem. Taky. Musím se psát ten letečák, vole jeblej. Tak, počkej. Ukáž, cení služeb. Letecký průkaz PPL, píčo plešata, hovno, to chcu. Tak, chceš cestovat jinak než po cestě, to chcu takhle vzdušně. Není nic jednoduššího, než se naučit kontaktovat nás a možná se o to vrnout. Před napsáním mailu si ověřte, že splníte podmínky pro danou službu. Děkujeme. Tak dobrý, splněme. Tak. Benjamin RAX. Tak. Dobré. Tak, to jsem měl mít Otovson, no. Nechtěl bys jít někam. Ty vole. Ty dračice, ty vole. To je démon. Až ta Eli víme, že má boje. Ty vole, chcem brát tuto démonskou. Chcem jí brát, ty vole.
Není betrayle. No, když ona má boyfrienda. Taky berem, vole, taky berem, vole. Ahoj, ahoj. Hele, můžem někam na jídlo, no? Kde seš? Já tě vyzvednu. No, teďko v Underground. Že co? Underground, custom, nebo jak Underground, OK, tak já jsem na cestě. Já ale musím přejet celé město, takže... Já tě pak vyzvednu. A... Počkám tě do... Yes, už tam jedu. Zatím. Čauko. Akorát pejsek ještě spí, no. To je taková škoda, ale... Bohužel, on se vzbudí až tak za hoďku, no. Jo, tak pak můžem ještě. No jasný. No tak já jedu pro tebe na to jídlo. Tak čekám tě. Zatím. Tak pro ní jedem. Dobrý, jo, přestám ti ty dveře, ty svině. Otevřu ti. Jestliš to ty. Čau. Hej? Kurva, čubino, nasedat do píči. A jo. Dobrý, vole. Tak to je, bo. Čau. Ona mi nechce dát taser. Nedám ti taser. Já tě dám taser. Mm. Dá taserem spíš. Jo, a vy mi dáte taser. Dám tě taser. Já jsem vám zavřel, já jsem vám zavřel dveře, takže chci 2000 za zavření dveří. Podle mě jsem ty dveře zavřel já, tady tlačítka, ne. Ale... Já jsem je zavřel. A jo. A když si kliknu na kolena? No, příjem. Hele, když zavřeš ještě něco jiného. Co? Hubo. Zatím, čau. Ty ve piči. No, ahoj. Jak se daří? No tak udělal jsem ty papíry, že? Jaký papíry? No jako ten zbrojek, že? Já, je tak to, to je dobrý. No jo, a má nějaká ta restaurace Open. To je, se koukni, jsem co Open. Yes. Salieri, lantern na food truck na hlavních. To nechcem do food trucku, to pán. No, co vyber, Last Train nebo Salieri? A psali asi 510, ale tak to už bude asi starší. To můžeme zkusit to 510, jestli chceš. Záleží na co máš chuť. A jako já klidně půjdu do toho, do Last Train, tam mají dobrý lívance. Tam mají lívance? Jo. A myslím si jako vyptat jako něco sladkého, víte. No tak to je jasné. Jo, taskaj se to už nezavřeli, že? A najet. Já, když to je zima majitel, co? Našetříte moc tím benzínem, nechci kecet. No, benzín je vždycky dost. Yes. A co jinak, co děláš jako tak volnočasově? Volnočasové, ale všechno možný. Většinou se kropím na kou. A... Například. Něco? Ale tak nevím, tak třeba vraždím lidi, kropím se, trading a tak. Jsem s kamarádama, tak, starám se o pejska, jsem doma. Zdravím. Tak, co můžu nabídnout? My vás poprosíme, dvakrát lívance s nutelou. A něco k pití, co se máš k pití? Lipton. Že co? Estičko Lipton. Já jsem vodu bez medu. Jo, dobře. Ice tea teda a voda bez medu, jo. Ale to má právě blahodárné účinky jako na to, víš, na mysl, protože tím, že to je voda bez medu, tak pak nebudeš medová. No a co ty děláš tak jako volnočasově, když to zrovna nejseš na MSkách? No tak nudím se, že jako chci jako ještě k šerifům, že... A to ještě nevím, přesně. K šerifům, jo. Předáváš nějaký, co to je? Já nevím, to jsem vyhrál v kasínu. No, super. Jestli to bych viděla sama, k čemu to je, tak... Tak to já vůbec nevím, k čemu to je. Ty máš v kapsách úplně divný věci, to jo. Jako no, asi jo. Jako no, mám tady ještě... Defibrilátor, jestli ti to pomůže. Já jsem dobrý. Nemám hodně nic, každopádně jo. To asi v pohodě. Jo. No, jak dlouho už seš vůbec na těch MSkách? Sotva týden. Jo, je to. Což nová ve městě?
No jo, cokoliv, jako tak, prosím. Ike. Můžu vám nabídnout ještě něco? Já bych si dala ten Lipton popravdě. Ještě ten Lipton, co to? Dobrá. To byla se všechno. Voda, co voda bez medu, byla dobrá. Tak, on ti čeká, to napočítám. To je v pohodě, jen takhle napočítejte. Nejte mi desítku. Tak, 7200. Tak, mějte desítku. Dobrá. Kolik to mělo být? 7200. Ty krás, tak to jsi tady hodně levný. Můžeš DDH? Ne, může DDH. Je, vy jste říkal 10, že? No, jasně. A tak já už bych se obral o dýško. Tak já mám to klidně v hotovosti, to dýško, jestli mám to jako. No, dobrý, dobrý. Se vám víc vyplatí, že? Ne, ne, tak já se omlouvám, že mě to tak dlouho trvalo. Já jsem se vrátil po měsíci, takže... No, jasně. Chvilkový vzpomínání. A to mám prostě rozumem. Dobrý, pojdička. Tak já mě děkujem za občerstveníčko. Mějte se zatím. Taky děkuju, mějte se, pěkný den. Také, také. No a co budem dělat dál? Tak můžem hodit tu superotku, že? To ano, a já potom řídím, ale. No tak to bude zajímavý, že? No to nevím, to bylo. No já tak... Já to dal, že kde je víc na mol, tak ten řídit, co to no, a tak má to někoho vypne, ne? No jo, ale tak když se probudíš, tady nasedeš do auta, jede. No. Dobré, chceš, jo. A nechceš spíš zajet na ten tvůj chill spot a tam dát superhodku? Tak můžem, že jo, jinak s těm Ferrari tam moc nezajedem. Tak já jsem něco lepšího, to není problém. To je jo, no, problém. No, máš něco, co má jako terénní kola? Však to je, to má terén, tohle z toho. Jo, tak dobrý. Tak jdeme jako Sandy. Dobrý. Oh, pojď sem! Já si dám to teď zrače do ruk. V klidu, ano. Jsem tě úplně zachránil, jak šéf. James Bond. No tak to je jasný. Gangstři mě volají, kur. Že co? Jak to se ti volá? Já nevím, nějaký gangster z hudu, já nevím. A proč ti volá, proboha? Já nevím, prostě mě unesli a mě dal číslo telefonu. Tebe unesli? Jako ty gangstři? Jednou, no. Jako ví. Já takhle. Těžký s nima. Tak no, co tak dáme, jednu na. No tak jo, dávaj. A teďko dáš, že? Tak 3, 2, 1, tak. Klop to. Hned, co to dá? Teďko, pojď. Budeš později, celá. To je frdá. O, ježiš. Jako co? Vyhrála jsem. Tak prý jsme byli jako ve zvědomu. Tak jo, what the fuck? No vstávej. Hula hop. Ty vole, no dobrý. Gratuluju. Tak děkuju. Ty vole, vedno, že no nikdo. Tak to jsem nečekal. Ty už jsi byl úplně na čatě. Jo. Jako já jsem cítila, že jsem na chvíli odpadla, ale pak no, já jsem to vyhrala. No já jsem to právě si taky myslel, že jako to byla těžká remíza teda. Těžce, já bych to dala ještě jednou, no. No jo, ještě jednou. No to teďka určitě ne. Teďka jsem načatej jak blázen. Načatej. No vůbec. Já jsem právě odkoupila SPSku, že na... Či SPSku... SPZku, že nadržet. Ještě jednou, že co? Ne, že jsem koupila to SPZ-ku, že se tam dá, že nadržet. Ježiš. Tak ten teďka chodí za mě mnou tež. Jaj. Krplavé z kasín. Nejde nic. Nejde nic, no. Kolik že tě vůbec je? No, počkat. 20. Prej. Co? Jak 20 prej? 23. Jo, dobrý, okej. Okay. To by jako... No, mě... Teďka taky 23 zítra.
Takhle. A ty jako takhle rosteš, jo? Víc. No, to je jasný. Tak jako jasný, že no, tak že mě ještě předběhneš tím věkem. No, jako mám strojde, který mě znají od 9, teďka je mě 24. A mě 22, veš, tak. Oh! Tak to, no tak snad nic neporosteš. A tak, že voda dál, že jo? Tak jasně. Tak doufám, že budu žít a ty už budeš děta, že jo? To bude sranda, no. Jo, to bude velká sranda, no. No co vlastně? Jako, kromě toho investování, tak... Někde piješ, žiješ, něco děláš, jo? No jasně, tak jsem s kamarádama většinou a mám velký barák, mám pejska, o kterýho se starám a tak, no a tak nějak jakože jsem měl ještě ženu a tak, nebo jako tak ženu, přítelkyně, ale to je taková, no to je případ. Vadnej kus prej, jo. No, hodně vadnej kus. Ty vole, to mě ani nevyreklamoval tohle stav. Já si jako pamatuju, že bylo jedno dítě ve městě a normálně rodiče ho dali reklamovat a vzali si druhý, tak... Ne, jako to dobrý, fakt? No. Jo. Ty vole. A to bylo ještě dávno, to byl... Takovej puberťák, jeden, co tady chodí, nevím, jak se jmenuje. Jaj. Jako já nevím, kolik mu je, už mu bude asi trochu víc, že když jako roste, víš, že... No jasný, jo. No, tak on s ním vtedy něco měl, nevím, jak se jmenovala, pak je jako dále, že refoundy. Jo. To je hezky. A je to tu pěkný, to jo. No říkám si takový chill spot právě. Jo, jsi dobrý. No a co to je ten zbroj, jak už to dokončila vůbec? No musím ještě jednat ty praktické zkoušky a mám to, že jo? Jo, už ti chybí ty praktické? Jo. No, tak to, oni to dělají jednou za čas právě, no, to je ten problém. Jako já si říkám, že bychom mohli dát znovu superhodku, já už jsem docela fré. No vůbec, kolik jich ještě máš? Jako já jsem ti dávala nějaký, jo, počkejte, já nemám žádný kurz. No já jsem ho rozdal právě, to mám ještě poslední. Jo. Tak za den koupit, já budu řídit klidně. Chceš řídit, jo? Jo, já už se cítím jako něco zvědkově, jako no, Boleslavě, ale jako... No jako, víš jak, pokaždý, když řídila nějaká ženská, nedopadlo to nikdy moc dobře teda. Jako nemusíš se bát, já se tady jako v tom terénu vyznám, víš? Jo? No dobře, jo. No, buď tě věřit. Akorát to já mám za 19 minut, mám jeden meeting. Tak já pak to... Já budu muset trchat na meeting a pak se ti zase to budu věnovat, nebo můžeš teoreticky... Můžeš říkal, že tady bude jít ten pes, že? Jo, no, no uvidíme, on má jakoby... Ano, málo je tam. Kdeže mám řídit? No jestli chceš. Tak jestli mě věříš, že? Tak klidně. Jo, tak věřím tě, no to je tak vystužený. Jo. Tak to vám mám zpátky tady, přesto jsem... Nebo může mít přespalet a podle toho, kam potřebuješ. Hele, já ti to... Ještě máme čas, ale... Jasný. Skočíme no, ještě pro ty super vodky. Můžem, no. A karavině pro jenom v podnicích, myslím. Jo, v lanterně. Počkej, dá tam otevřeno jen z food truck, že jo? Ale oni mají otevřeno často, tam je ten majitel. Jo? Vevnitř, jo. Tam chodím často na tu supervodku. Ne, že bych jako byla nějaký alkoholik, jo. To jasně. Ne, že bych ostala, ale jsem tam každý den to. A jo. Tak nevím. Jako jestli máte tequilu, nebo nějakého Jacka, supervodku. Hlavně sebou to potřebujem. Nejlíp. To by mělo být tady, to není v pití, to je... Ideálně super vodku, jestli máte, to by bylo super. No, ty by tam měly být. Super. Proč to jedna? Je tady.
5000 by měla stát. Tak kolik vezmeme? 8? Lantern není mají za 4, že? No tak vezmeme 8. Hezky, dobře. Se kouknu ještě kolik si přesně, jo. Každý litr hezky. A nemáte ještě Jacka náhodou? Jacka, se podívám. Mají stát 4500 za jednu super vodku. Jo, jo. No a kolik Jacku? Kolik Jacku? Chceme Jacka nebo co? Máš tam super vodky, 8 super vodák nám dejte. Pani říkala, že ten dají whisky. Chceš ještě whisky? Já si zaplatím, že jo? Kudně. Ne, tak já to zaplatím. Kolik? A kolik? Já nevím, 4 například by bylo, že jo? 4, jo. Ty super vodky budou za 36 tisíc. Jak za 36? No počkat, 8x 4500. Ještě vynásobit, já jsem se měl na kalkulačce, že by to mělo být dobře. 8x 4500. No, tak dobře. Kolik to stojí hromady, já? Dobré. Ještě. Mě dejte fakturku za všechno. Jo, jo, počkejte. Super vodky stojí 36 tisíc, tak to se čiště nechci. Dobrý, děkuju, mějte se. Asi chodem. Is it?